Krásný den, vítám vás u dnešního vysílání s Mírou Zelenkou na téma přisedlíkologie. Ahoj, Míro. Ahoj, dobrý večer. Tak, máme tady po 2,5 letech téma přisedlíkologie často kladné dotazy, a to proto, že na ty přisedlíky dle mě, tedy i asi dle tebe, chodí nejčastější dotazy. Takže my jsme měli vysílání 16.7.2020, přisedlíci, astrální entity a kvazibytosti. Byli jsme oba dva u moře, tady vidíte, že i Míra byl na kameře. No a tam jsme to docela dost probrali, ale přece jenom 2,5 roku je dlouhá doba, navíc od té doby mohlo dojít k nějakým novým poznatkům, k novým informacím, takže si to dneska zase se na to dneska podíváme. Nebo proč tě napadlo to téma na dnešní den? No tak nenapadlo mi speciálně na dnešní den, jo. Ale zaprvé teda, že jo, jenom odkazu na ten, pokud někdo bude chtít ten základní informaci, jo, tak ať si pustí ten pořad z toho 16.7., protože nechci opakovat to, co jsem tam říkal, to udělám jenom na krátký úvod a pak spíš teda takový ty zajímavosti a dotazy a takový, co mě trápí, na co se lidi ptají a co si pletou a takový, že jo, takže udělám jenom krátký úvod. Super, no tak jo, takže samozřejmě diváci mohou psát dotazy, případně do komentářů, a jinak nevím, jak se máš takhle. My jsme vlastně minulé vysílání nebylo, protože ti do toho něco vlezlo, takže se vlastně slyšíme takhle trošku později, ale to nevadí. Každopádně, jak se máš? No tak mohlo by to být i lepší teda. Nějaký trošku zdravotní problémy mě trápily, ale žiju, vypadá to, že žiju. Jo. Vypadá to. Ne, tak můj optimismus se nemění, jo, ale... My jsme se zrovna včera vrátili z Kanárských ostrovů, takže byl to docela takový... To závidím. No, já jsem taky nám to záviděl, když jsme tam byli, ale během 6 hodin přeletět z 22 stupňů do minus 2 stupňů nebylo to úplně ideální. Ale jako zvládli jsme to a bylo to fajn takhle si odskočit do teplých krajů. No, my jsme byli, já nevím, to dva roky v tom Ománu, že jo, a letěli jsme z Katovic a když jsme přiletěli z Ománu, tak bylo zasněžený auto, jo, takže to bylo takový. No teďko vlastně taky, že jo. No my jsme ho měli na parkovišti, na krytým parkovišti, jo, jsme ho měli na týden. Ale jako takže a ještě ulice byly pročištěný, takže to nebylo tak hrozný, ale vím, že jsem se díval, ještě než jsme ulítali, tak jsem se díval na veřejnou kameru, jak vypadá pražský hlavní nádraží, a viděl jsem tam ten sníh, tak jsem si říkal, ježišmarja, tak jo, ale bylo to v pohodě. Jo. Jsem ještě trošku takovej mimo, ale jinak už je to dobrý, no. Takže. A jak tam bylo teda teplo nebo voda a takový? Úplně super. No, jako voda mi přišla naprosto koupatelná a vlastně bylo tam 22 stupňů klasicky přes den, s tím, že když teda svítilo sluníčko, tak jsem po chvilce myslel, že prostě se fakt jako upeču. Ale pak, když třeba to sluníčko zapadlo, foukal tam vítr, tak už byl takový chlad docela, že jako na mikinu to bylo, ale jinak s tím, co jsem právě pozoroval, kolik je tady, tak jsem byl rád. Když jsem si uvědomil, že je vlastně leden a že se musím zbavit představ o tom, že Chorvatsko v srpnu, že jo, nebo v červnu, tak bylo fajn, bylo to skvělé. Dneska jsem četl, že v Chorvatsku napadly 2 metry sněhu. Já taky, no, že tam asi musí být hodně, nebo oni tam jsou zvyklí, jo, v těch různých částech, ale říkali, jo. Že tolik jim tam ještě nenapadlo, no, co pamatuju. A kolik byla teda teplota moře? Nevím, na té stránce toho, té cestovky uváděly průměrné teploty asi 17 stupňů. Aha. No, ale dalo se to úplně pohodit. To už je tak skoro na hraně, no. A tak on je to hlavně oceán, že jo? Takže tam ta teplota je téměř pořád stejná. No. Tam jo. Nějak... Ale užili jsme si to, jsme zpátky a hned druhý den mám první vysílání, takže... Já právě, mě ta zima, čím jsem starší, tím mě víc vadí a
Vlastně říkám, chtělo by to na ten týden zase načerpat to slunce, no to pak zase nějaký čas vydrží. Jo, no, to jsem se jako načerpal, to jsem opravdu, jako tam to bylo úžasné. A navíc na té Fuerteventuře, kde jsme byli, tak tam vlastně téměř neprší. Tam třeba měsíčně prší asi 2 nebo 3 dny, takže tam to sluníčko bylo neustále a bylo to fakt dobíjející. Pokusím se jak se dobít někdy, ale nejdřív asi tak v březnu. No, uvidím, uvidím. Dobrá, tak jo, takže můžeme jít na téma? Jo. Já to ještě zopakuju, to, co teď řeknu, protože je začátek pořadu a jenom jsem chtěl upozornit právě, co se týče těch přisedlíků, že 17.2. až 19.2. je víkendový seminář. Jo? Je to asi 60 kilometrů od Brna. Je to samozřejmě na mých stránkách v rubrice akce semináře, takže tam jsou všechny detaily. Ale bude to zase seminář, který se bude převážně věnovat teda otázce přisedlíků a parazitů, protože pořád se množí žádosti a lidi, kteří by si říkali, že by se rádi zdokonali. Ale já ještě teda to zopakuju jednou, až někdy po skončení toho. Tak, takže já se budu věnovat tomu tématu, začnu úplně tím nejpodstatnějším, který, co řeknu, pro možná, že to většina, ale vím, že se vždycky někdo najde, kdo napíše dotaz, co to je přisedlík, že jo, ještě. Takže jenom pro začátek, co je to přisedlík a parazitická kvazibytost. Tak přisedlík je duše člověka, kterému zemřelo takzvané fyzické tělo, a on tady zůstal, neodešel nahoru do toho barda nebo do té astrální reality. A protože mu chyběla energie nebo i z mnoha dalších důvodů, které tady nebudu rozvádět, protože to se v tom původním vysílání, tak si k někomu přivtěl. A tím pádem se z něj stal přisedlík v té nové terminologii. V té starší terminologii se tomu říkalo diskarnát, ale ten přisedlík je takový jemnější výraz a snáze jako si po tím lidi něco představí. Tím druhým takovým nebezpečným elementem nebo fenoménem je parazitická kvazibytost. Je to, oni tomu někdo říká astrální a podobně. Já přídavné jméno astrální používám pro bytosti nebo entity, které se vyskytují v astrální realitě, to znamená, když jsme ve snu nebo když už jsme potom teda v tom bardu. Takže proto tomu neříkám astrální, ale říkám tomu parazitická kvazibytost. Parazitická, protože to parazituje především nejčastější vlastností je, že odebírá energii a odebírá energii podle toho, kde je umístěna. Protože většinou bývá umístěna na některé, nebo tam, tak jak to si zjednodušuju, protože všechno je to vždycky zjednodušení, tak je umístěna na některé čakře, to zná potom většinou odebírá energii z té čakry, což má negativní vliv na většinou na okolní orgány, protože nejsou dostatečně vyživovány. Proč se to jmenuje kvazibytost, to je, nebo proč jsem tomu dal název kvazibytost, tak tím důvodem je, že to není jako bytost, je to pouze program. Není i nemá to vlastní svobodnou vůli, je to něco jako program, který byl většinou stvořen z nenávisti, černomagicky, jako prokletí a podobně, a odobírá tu energii. Jedná se, proč je to ta kvazibytost, protože se jedná o program, není to bytost ve vlastním slova smyslu, protože nemá vlastní svobodnou vůli a může jednat pouze v souladu s algoritmem toho programu.
velmi často nebo dokonce většinou je stvořena svým tvůrcem nevědomky. Jo. Proto, jako to, že někdo stvoří parazitskou kvazibytost, to si málo kdo uvědomuje. Jo. Ale i když vyskne s tím emočním nábojem, vyskne to proklínám tě, tak má tendenci toho člověka proklít, ale neuvědomuje si většinou, říkám, neuvědomuje si, že vytváří nějaký program, který mu tomu člověku odebírá energii. Samozřejmě jsou tady i mágové a černí mágové, kteří to tvoří vědomě a úmyslně a tam to potom většinou funguje tak, že když to odebírá energii, tak je ta energie směřována k tvůrci, který to z toho důvodu tvoří. Někdy, a těch je poměrně málo, a zase je to vědomí už a černomagický, je ta parazitská kvazibytost stvořena k tomu, aby toho člověka ovládala a pak většinou bývá umístěna jako na šestou čakru na hlavu. Takže to je jenom takový stručný úvod, pokud budou k tomuhle dotazy, tak na ně odpovím. A teď se vrátím k tomu, co se často objevuje mezi dotazy, ale zároveň to patří k takové určité informovanosti, protože to jsou dotazy, které třeba mě ani nenapadly, že bych je měl do toho obecného jako seznámení uvádět. Jo. Takže jedním z nejčastějších je, zda se může přísedlík vrátit. Jo. Zrovna jsem se díval teďko na Mystery, kdy to bylo v sobotu nebo v neděli, to nevím teďko, možná v sobotu, kde byl teda pořad po exorcismu. Byl tam nějaký exorcista, který tvrdil, že jich dělal 30 tisíc. To jsem se svými 8 tisíci jsem zatím slabý, ale on to dělá celý život. Jo. Takže já proč mluvím o tom exorcismu, protože já mám určité výhrady k tomu exorcismu, protože tak, co jsem viděl, ale já samozřejmě nevím, exorcistů je Bůh ví kolik tisíc nebo deseti tisíc všude na světě a já nemůžu tvrdit, že to ty exorcisti tak nedělají, ale tak, jak jsem to viděl v těch filmech, tak rozhodně nemám pocit, že by je odváděli někam nahoru do nebe nebo něco takového, protože z jejich pohledu jsou to démoni a takové, takže tu určitě nebudou odvádět do nebe. Takže tam si myslím, že protože jsem přesvědčen, že v mnoha případech se nejedná o démona, ale o přisedlou duši, že teda ten exorcista vlastně tu duši z těla vyžene, jo, ale neodvede ji nahoru, ale zase říkám, netvrdím, že tam nejsou i osvícení exorcisté, takže ji neodvede nahoru, takže buď to se ta duše i vrátí, nebo si přisedne k někomu jinému. I podle těch ukázek z toho exorcismu, tak bych řekl, že tam ten případ, kdy ta duše se vrátí, není až tak výjimečný, protože to je vidět, že to dělají opakovaně. Takže pokud se přisedlík odvede tak, jak má, to znamená, odvede se nahoru do borda, jinak upozorňuji, že teda se o to může pokusit úplně každý. Mám na stránkách meditaci, kde si každý tu meditaci může pustit a kde je přesně popis, nebo ten člověk je veden, co má teda provádět, kde se odvádí nahoru. A když je teda odvedena na barda, tak se vrátit nemůže. Kdyby se mohly duše vracet z barda,
tak to by tady byl na zemi teda pěkný makléř, protože to, kdyby to šlo tak snadno, že si teď se tam vrátím a něco tam udělám, tak myslím si, že to prostě nejde. Teda jsem o tom pevně přesvědčen, protože samozřejmě jako vždycky nikdy neřeknu nikdy, že je to absolutně vyloučené, ale za normálních okolností. Je to, když to řeknu, tak je to velmi, velmi nepravděpodobné. Co se týče parazitské kvazibytosti, protože to se také, to je velmi často se stává, parazitská kvazibytost, pokud je provedena ta meditace, kterou já tam mám, meditace, zase je to všechno na mých stránkách, v rubrice ke stažení jsou meditace, a je tam meditace na odvedení přisedlíka a meditace na čištění nehmotných parazitů. Při té meditaci na čištění nehmotných parazitů se provádí to, já tomu nazývám rozptýlení, že to jako program, tak když se tím energetickým výbuchem ta parazitická kvazibytost se prostě rozptýlí, jako představit to jako program, se stává z jednotlivých písmen, to, když se to rozptýlí, tak to samozřejmě přestává ten program existovat, takže tím je ta parazitická kvazibytost vyčištěna, rozptýlena a nemůže se vrátit. Ovšem, protože přestane existovat. Ale je potřeba si uvědomit, že někdo tu parazitskou kvazibytost stvořil. A pokud on pokračuje ve své nenávisti, ve svých útocích, tak se samozřejmě tato parazitická kvazibytost může obnovovat. Zejména ještě v těch případech, kdy se jedná o nějaký černomagický postup a je tvořena vědomně. Ten černomagický postup v podstatě se dá i přirovnat, když je to ten vědomý, tak se dá přirovnat k tomu známému vůdu. Tak to je asi tak z těch základních věcí, které patří k těm nejčastějším dotazům. Jinak jsem chtěl upozornit, jako v těch teď, když teda nebudu se bavit jenom, což není samozřejmě nutné, o jenom těch často kladených dotazech, ale i o určitých nějakých nových informací, tak je zajímavá jedna věc, a to je ta, že když jsem začínal něco v tom roce 2017 a delší často pokračovalo, tak bylo ten velká většina prostě byli přisedlíci, jo? A daleko menší míře byly ty parazitické kvazibytosti. Řekl bych tak 1:10. V dnešní době je to skoro 50-50. Jo? Jako vysvětlení, proč se tak děje, jako nějaké úplně exaktní nemám, ale pravděpodobně je tu jedna věc. Za prvé, že do toho morfogenického pole lidstva se dostala ta informace o odchodu těch přisedlíků. Samozřejmě vím o relativně už dneska hodně lidí, kteří si ty přisedlíky odvádějí. Takže prostě těch přisedlíků jako ubývá. A naopak, což je jev bohužel, který můžeme sledovat téměř všichni, že ty vztahy mezi lidma se výrazně zhoršujou a díky tomu prostě je té nenávisti mezi lidma víc a díky tomu se tvoří i více teda těch parazitických kvazibytostí. Jako zvláštní je, teda zvláštní, no, že skoro nejvíc jich vzniká mezi blízkými nebo původně blízkými, že jo, po takovém rozbodu. Já bych si troufnul tvrdit, že
v 30% rozvodů vznikne nějaká parazitická kvazibytost. Že to je docela... Zrovna před chvílí jsem dělal jeden případ. Ta nenávist těch lidí bývá docela velká. Ale dokonce vím i o případech, nebo to nemusí být jenom rozvody, i rozchody, jo, když někdo někoho opustí a ten má pocit, že ho miluje, a když je to spíš závislost, jak se říká, že ta láska přechází, má blízko k nenávisti, což je nesmysl, ale závislost má blízko k nenávisti, tak když ten člověk je závislý, je opuštěn, tak snadno dojde k té nenávisti. Jo. Nevím, jestli jsem to tady říkal, ale pamatuju si jeden případ, kdy byli dva kamarádi a ucházeli se o jednu ženu, ona si vybrala jednoho z nich a on, ten druhý kamarád, co přišel zkrátka ještě po 20 letech, oba nenávidí, je schopen vytvářet parazita. Což je pro mě takhle nepochopitelné, ale děje se to. Takže v té současné době je opravdu daleko více než dříve těch parazitických kvazibytostí. Dokonce bych řekl, že je to tak teď 50-50. Ale tomu připisuji ten vliv, že ubývá trošku těch přisedlíků a přibývá těch parazitů. Takže to není jenom jako jednostranný proces. Co je ještě taky, když teda jsme u těch obecnějších jevů, které teďko vnímám, proti dřívějším dobám, se je v daleko menší, daleko větší míře se vyskytují to, že lidé slyší nějaké hlasy. To je opravdu dost časté. Jenom kdo se s něčím takovým dostal do styku, tak obecně doporučuji vždycky udělat to čištění pomocí toho výbuchu, které je v té meditaci na čištění nehmotných parazitů, většinou na hlavu. Ale co je důležité se těch hlasů nebát. Přijmu jim otevření, já tě nechci tě poslouchat, nebudu poslouchat tvoje příkazy, protože oni ty hlasy často přikazují, jo. Přikazují, musíš udělat tohle, a když to neuděláš, budeš ty nemocná, nebo dokonce vyhražou vůči rodině. Jo. Chce se to nebát a pravidelně to opravdu třeba nejčastěji tu hlavu tím energetickým výbuchem čistit. Je to takový novější fenomén, který se vyskytuje častěji. No, co se taky vyskytuje jako častěji, nejdřív to dřív vůbec nebylo. Jo. Když jsem začínal v tom 2017 až 2019, tak to nebylo, ale teď je to častější, že někdo chce změnit teda pohlaví, že se cítí někým jiným. Zajímavé je, že jsem ještě neměl ten případ, kdyby se kluk chtěl stát holkou vždycky. Jsou to dívky, které chtějí být klukem. Jsou takové případy, kdy se těší, až jim bude 18, aby si o to mohli rozhodnout. No. A když mluvím o perličkách, tak jsem teďko čet, jak někde v Americe, to myslím, ve školkách dělají průzkum u dětí, jestli se cítím tím pohlavím, kterým jsou, nebo jestli se cítí jako gay nebo jako lesba. To prostě neskutečný u pětiletých dětí, který ještě vůbec nevědí, co to je. Že? No, takže to jsou takové fenomény, které jsou teď jako poměrně častější, než byly dřív. Ale nejmarkantnější je teda asi to, jak zesílili ty parazitické kvazibytosti.
Já většinou poskytuji lidem rady, jak se chránit před těmi parazitickými kvazibytostmi, ale nechci zapomnout ani na jednu věc, abych upozornil i lidi na to, aby nevědomky taky ty parazitické kvazibytosti nevytvářely. Protože znám lidi, kteří přišli, že řekli, což je pro mě, jako dokážu jakž takž pochopit, že dítě řekne rodičům, proklínám tě, ale že matka prokleje svoji dceru, no, co si o tom myslet, ale prostě děje se to, no. Jako vědomě nahlas říká, proklínám tě, jo. No, takže tamto stvoření té parazitické kvazibytosti je poměrně i dost pravděpodobné. Tak, teďko přejdu k dalším. Jinak, Ondro, kdybys tam měl nějaký dotazy, tak to můžem klidně. Tak jsou tady dotazy. Tady je... Můžem klidně, protože... Tak dáme třeba dva, pak budeme zase pokračovat. Když je kvazibytost takzvaně prokletí, rodové prokletí, je nějaká supersilná kvazibytost, kterou dokážeme odstranit vaší meditací, nebo je na to potřebný nějaký jiný postup? Ne, no tak je to prokletí, tím se vytváří parazitická kvazibytost a ten postup je stejný. Jo? Ten postup je stejný, je to ta meditace na čištění nehmotných parazitů. Ať se jedná o rodové prokletí nebo prokletí místní. Tamto rodové prokletí je složitější v tom, že ten dotyčnej netuší, proč se mu nedaří nebo má nějakou nemoc. Jo? Protože někde pradědečka ve čtvrtém koleni někdo proklel. Že jo? Ale tam ještě bych měl jednu, když už jsme u toho rodového prokletí, jako připomínku, protože když člověk nebo pomocí mě třeba zjistí, že se na rodové prokletí, je dobré teda tou meditací vyčistit i sourozence a potomky, že jo? Aby se to nepřenášelo. Že jo? Ale to jsem s tím jsem setkal prostě častěji. No, prostě po mužské linii všichni umřeli, já nevím, na jednu nemoc. Jo? Tam jde o to, aby se to netáhlo dál, no. Léčitel mi řekl, že mám přisedlého otce, který spáchal se vraždu a odvést ho prý moc nepůjde, protože ho nahoře nechtějí. Že si nespracoval negativitu ze života. Dá se s tím něco dělat? Dá. Ne, já se omlouvám. Já už jsem toho čet a slyšel tolik, co prohlásil někteří léčitelé, jo. Že musím opravdu tak nějak upozorňovat, nenechte se odradit tím, že vám léčitel něco řekne, že to nejde. Jo. Určitě to jde. Teď samozřejmě je otázka. Já nechci tvrdit, že to tak není, jo, ale tam je otázka, jestli tam je přisedlík, jestli je to otec, jo, a jestli to, že by neodcházel nahoru, protože ho tam někdo nechce, to se omlouvám, ale to považuji za takový za absurdní tvrzení, jo, protože tam ho nemají co nechtít. Jo. Tam... To jsem chtěl říct, jako to mě přijde opravdu. Tam nahoře řeknou, tak tebe ty hovado tady nechceme, to mě přijde opravdu. Takže to, ty ostatní věci samozřejmě, že si třeba ten přisedlík nespracoval negativitu ze života, proč ne, ale že by prostě nahoře měl prostě zavřený dveře, to ne. Svatý Petr říkal, zpátky. Jo, přesně. Zpracuj si negativitu a pak přijď. Jo, jo. No. No, tak to, takže ano, jde to odstranit. Jako řekl bych, že to je relativně běžný případ. Pokud teda ten otec skutečně spáchal sebevraždu, tak je tam docela reálná ta možnost, že nahoru neodešel, protože to už zase v rámci té všeobecné informace
lidé, kteří zemřou při nějaké nehodě nebo sebevraždou, většinou nahoru neodejdou a pak se z nich stávají přisedlíci. A nedá se vyloučit, že přisednou i teda k někomu příbuznému, blízkému to. Ale to, že by nešel odvést, určitě tím není. Jo. Těch sebevrahů už jsem odváděl relativně dost a sebevražetkyň, tak ty, takže to, myslím, že v tom problém není, že ono se s ním dá většinou rozumně mluvit. A taky mi připadá to ještě jeden ten jev, který se třeba za ty 2,5 roku změnil, je ten, že já nevím, jak to formuloval, ale že ty přisedlíci nějak do toho morfogenického pole, že jo, lidí už se daleko víc dostala ta informace o těch přisedlících a i o těch inkarnacích, takže kladou, řekl bych takhle, kladou daleko menší odpor, jo. Daleko s nás, já nevím, jestli máš podobnou zkušenost, ale proti době před 2-3 lety většinou si to nechají relativně snadno rozumně vysvětlit. A, určitě. Jo, určitě se to v této oblasti změnilo, jo, takže, mm-hmm. což je pozitivní i z pohledu lidí, kteří se o to pokoušejí. Já se omlouvám za ten výraz takzvaně amatérsky nebo na poprvé pomocí té meditace, protože ty odpor těch přisedlíků je opravdu daleko, daleko menší, než býval dřív. Jo. Dobrá, tak nedávno jsem někde zaslechla otázku. Prosím tě jenom, jo. No. Já že tady vidím, prosím pana Zelenku, či přijde tento rok aj na Slovensko, jo. Jo, že jo, se jo, z toho všimnul. Ano, mělo by ten seminář by měl být myslím někdy počátkem května, že už je snad i domluvený předběžně termín v tom, teď si zase nespomenu, jak se tam jmenuje. Je to u Bratislavy, měli jsme to tam už 2x, jo. Ale určitě to bude na stránkách. Dobrý, promiň, tak. Jo, v pohodě. Nedávno jsem někdy zaslechla otázku, zda může duše po smrti zaniknout. Jaký na to máte, prosím, názor? Já mám názor, že je duše nesmrtelná. No. Já se obávám, že tohle opět, tyhle názory smějou k tomu strašení, jo, aby se lidi báli. A když už prostě se tady objeví jakási teorie, že duše smrtí fyzického těla nezaniká, tak se musí objevit takové, že třeba po atomovém výbuchu je rozprášená jako kosmický prach, se vrací ke zdroji a mnohé další podobné, že tato, já samozřejmě nemám žádnou zkušenost duší, která zanikla po smrti, takže je o tom těžko se nějak dovědět, ale myslím si, že to je prostě jako i nepochopení. Ono zase záleží, z které úrovně bychom se na to podívali, protože když se zase posuneme do té třetí úrovně poznání, kde vše se děje současně, tak jak může zaniknout, jo? Minulost, budoucnost a přítomnost se děje současně. No. Ne, jsem přesvědčen, že nezaniká skutečně. Tak. Tady někdo píše modrá harmonie. Modrá harmonie, ano. Modrá harmonie. To je tak. To středisko. Děkuji. Tak, jak probíhá při vtělení přisedlíka a když mám vědomě nastaveno, že nedávám svolení, nejsou to povinni respektovat? No, nejsou. Jako samozřejmě, když si člověk tvoří ochranné vajíčko, já myslím jenom to, že očekávat, že přisedlík nepřisedne, protože nedostane výslovný souhlas, tak to určitě takhle není, jo, protože oni, ty přisedlíci, taky jako hledají toho nositele, protože nemají energii, takže se přisednou a
Vzhledem k tomu, že mám osobní zkušenost, kdy ke mně přišli dva přisedlíci, tak si myslím, že asi to... Ne, ta povinnost určitě neexistuje. Jo. A nebo existuje a přisedlíci oni nevědí. Jo. Takže ne, to ne. Ale doporučuji ochranné vajíčko, zejména v takových zaměstnáních, jako je nemocnice a domovy důchodců a podobně, si dělat pravidelně. Ale registrovat to člověk u sebe dost často pozná, protože nemá energii, nebo najednou se objevuje. Mně se stalo prostě, že mi začala najednou bolet hlava. Jo. Ale takovým, když jsem šel z nemocnice, tak jsem tam chyt přisedlíka, ale to nebyla bolest hlavy. Já potom už jsem přestal říkat, že mě bolí hlava, protože tam poprvé jsem zažil, co to je bolest hlavy. Jo. To bylo opravdu skutečný. No. Takže to si to potom takhle člověk uvědomí, no, tak pak nastane čas, aby ho odvedl, ale jsou to změny. No. Někdy to pozorují spíš blízcí, protože dochází ke změně chování. Že jo. Je tam ten syndrom Jekyll a Hyde, jo, že prostě to byl hodný milý člověk a on je dál a najednou má záchvaty zuřivosti a chová se úplně jinak, chvílema a podobně. Jo. Takže a ten člověk si to nevšimne, protože když přebere přisedlík váru nad tělem, tak on si to neuvědomuje, že jo. Někdy si to ty lidi ani nepamatujou, že jo. To bývá zejména u těch malých dětí, že přijdou a breče a omlouvají se mamince, který předtím říkal, že ji nenávidí, že jo, tak se omlouvá, že neví, proč to řekne, neví, co se děje. Teď tě neslyším. Já jsem si nezapnul mikrofon. Tak, takže znova. Jak to napravit? Zdravím vás. Jak to napravit, když bych něco takového řekla neuváženě a jak se toho zbavit, když to je v rodině? Asi myslela to prokletí. Jo, jasně. No tak samozřejmě, když mám pocit, že jsem někoho opravdu prokral, no tak mu udělám tu meditaci na to čištění nehmotných parazitů, čili že toho parazita mu rozptýlím. No a pak mu posílám energii ze srdeční čakry, energii lásky. Jo. Ten postup je úplně stejný. To, jo. A ani mu to nemusím říkat, protože jestli jsem teda to prokletí nevyslovil nahlas, jo, pak je lepší se omluvit a říct, že prostě udělal jsem chybu, ale přímo říct i opravil. Ale... No. A jak se toho zbavit, když je to v rodině? Stejně. Prostě udělat tu meditaci na to čištění nehmotných parazitů, což je meditace velice jednoduchá, kterou zvládne úplně každý, jo, když se prostě udělá ten výbuch v té příslušné čakře, když se neví, v které, tak se jich může udělat ve více čakrách. Ale ty lidi to poznávají, že třeba mají, já nevím, problémy se žaludkem, se srdcem nebo s plícema nebo něčím podobným. Že? Ten člověk většinou to cítí, kde má méně energie. Akorát, že netuší, většina lidí netuší, že by to mohlo být tou parazitickou kvazibytostí. Ale doufám, že ta informace se dostává stále víc, mezi více lidí, takže si jsou schopni pomoct, protože někdy je to fakt jako neuvěřitelný, ta změna, jo, že se rozptýlí parazita tomu člověku je okamžitě dobře. Tak jo, tak můžeš teda ještě pokračovat v tom, nebo jestli... Já, mně připadá, že tady ty dotazy jsou některý i totožný s těma, co tam mám, jo. Dobře, a tady je otázka, kterou teda úplně nerozumím, ale co když je to všechno tak, jak má být? Bylo by to pro vás přijatelné? No, všechno je, jak má být, no. To už tahle věta je jako...
Jako samozřejmě, pokud někdo má pocit, že si to zaslouží, toho přísedlíka, že mu není dobře, tak jo, no, ale já... Všechno je, jak má být. No, ale co když je to, jak má být to, že se odvede přísedlík, že jo? Kdo to pozná, jak to má být, jo? Já si myslím, že pokud má člověk nějaké zdravotně životní problémy a odvede se přísedlík a všechno, jak má být, tak mu to prostě nepomůže. Jo? To je věc, o které jsem chtěl taky tady mluvit. Jo? Jako věc důležitá, že samozřejmě k případů, kdy to pomůže a i výrazně, je opravdu hodně, je to statisticky naprosto významné, ale jsou případy, kdy to prostě nepomůže, protože ten člověk sice má přísedlíka nebo má parazitickou kvazibytost, ale příčina jeho zdravotních potíží nebo životních je v něčem jiným. Jo? Potom samozřejmě trochu se mu uleví, ale nevyřeší si ty potíže. Že jo? Nebo dalším takovým případem je, když oni ty přísedlíci mají tendenci, když mají jako více času a nepřiskočí nikam nebo nejdou se mstít nebo pomáhat, tak mají tendenci si vybírat člověka, který, já tomu říkám, vzorec vibrací, nebo se tomu říká osobnostní charakteristika, je mu podobná. Jo? Takže on k němu takovému přisedne, jo? A já to přisedlíka pojmenuju, ty lidi ho poznají, že jo, že se tak ten člověk choval. No ale on, když odejde, ten člověk se nezmění, že jo. Dobrá věc je, když o to žádá ten člověk sám, nebo když je s ním rozumná řeč. Protože když ten přisedlík odejde a doporučují se, a byl třeba nepříjemný na lidi, a doporučují se mu pracovat se srdeční čakrou, dělat si meditaci na srdeční čakru, tak může i vylepšit tu svoji osobní charakteristiku. Že? Ale dost často bývá, že prostě ten dotyčný člověk jako se to vůbec neuznává, nechce se změnit. Že jo? Tak jako proč by se měnil, když nějaký přisedlík, to je úplná blbost. Ale teď jsem měl zrovna případ, že mi ta žena posílala mi maminku a po odvedení přisedlíka mi napsala, že maminka na ní byla nejmilejší jak kdy v životě. Míro, začínal si studiem z knihy Dr. Edith Fiore Tajemství zboudělých duší. V něj doktorka používá termín diskarnáky. Nezačínal. Ale tu knížku jsem měl v ruce a prohlíd jsem ji a teď jsem, protože jsem měl dost času, tak ji mám i staženou. Jako, a je to tam popisované dost podobně, takže abych řekl, došel jsem sám vlastní cestou k podobným závěrům, jako jsou v té knize popsány. Akorát, že já používám ten výraz přísedlík a ne diskarnát. No. On ten výraz nevypadá úplně hezky a když se budeš bavit člověkem, který nic neví, jo, tak si vůbec po tím nic nepředstaví. Jo. No ještě v dnešní době, když furt všichni kolem sebe říkají dezolát a takovýhle, no, tak diskarnát už zní jako nadávka. No, dík ono taky skoro, jo, no. Než to, když řekne přisedlík, tak už je to blízko toho, aby si to člověk představil. Že jo. Kromě toho, podle mě, já si myslím, že to je jako nepřesný, protože inkarnát je vtělenec. Jo. A diskarnát je nevtělenec, ale to přece není odpovídající výraz nebo pojmenování pro toho přisedlíka. Že jo. Že to dis je, to je zápor, že jo. Takže z tohohle důvodu, no. Ale myslím, že se to rozšířilo, že přisedlíci.
Tak ohledně výskytu kvazibytostí jsem četla, že prý je to následkem velkého množství atomových výbuchů na planetě, kdy přišlo k poškození membrány mezi 3D a 4D a přes ty díry přecházejí ty bytosti. To, já nejsem k tomu schopen se vyjádřit jako adekvátně, ale já jsem zaznamenal ten zvýšený výskyt těch parazitických kvazibytostí v posledních 2 letech. Jo. A to myslím, že... A to tady žádný atomovky moc nejsou, že? To tady zrovna moc atomové výbuchy nejsou, jo. A já si nejsem jistý, jako nevím, samozřejmě. Nemluvil jsem žádnou duší po atomovém výbuchu, ale nevím, jestli dochází k takovému poškození. Ale myslím, že jako určitě to nemá vliv na ten, já netvrdím, že třeba nebyla poškozená membrána mezi 3D a 4D, ale podle toho, jak já definuji parazitickou kvazibytost, tak to s tímto jevem, teda to poškození té membrány s těma parazitama, nevidím tam žádnou souvislost. Jo. Tak, další tady máme, dobrý večer. Před 3 měsíci jsem v lese našla mrtvolu muže, blíž jsem k němu nešla, byla jsem od něho vzdálená asi 10 metrů. Dle policie se jednalo o sebevraždu. Následující den jsem od rána byla nezvykle unavená, byla jsem se projet na kole a při návratu domů, kde byla dcera, ze mě únava švihnutím proutku spadla. Mohlo se jednat o přisedlíka? No, teoreticky jo, ale otázka je, když z vás spadla teda ta únava, kam šel přisedlík, jo. No. Jestli náhodou nešel k té dceři. Asi to by stálo za to teda se tím zabývat, no. To by jako... No, nemuseli k dceři, mohl jít k někomu z blízkých, že jo, kdo se mu líbil víc třeba. Jo, ale tenhle ten projev, že najednou z ničeho nic se přestaneme cítit špatně, nebo třeba i odešel ten přisedlík, jo? Jako nahoru třeba, ale je to takový projev, který věřím, že se takhle to může projevovat, že člověk má určitý jakoby energetický problém a najednou z ničeho nic, je to pryč. Ale v tomhle případě, zejména tím, že to byl, jestli to byl ten sebevrah, tak bych nepředpokládal, že odešel nahoru, ale spíš, že na někoho přeskočil. No to je ono. A bylo by, doporučil bych tady, aby dotyčná prozkoumala, zda jako někomu z blízkých se zase nepřitížilo a podobně, a když tak udělá tu meditaci na odvedení přisedlíka. Tak, dobrá. Tady je otázka, která má, teda jsou dvě otázky, ale téměř ty samé. Takže zdravím, jak prosím poznat, poznám, že přisedlíka mám, má to šanci poznat amatér a ještě by mě zajímalo, jak vy sám ty přisedlíky poznáte, jak ho identifikujete na druhé osobě. Takže můžeš tomu nějakou zase teorii. No, zase bych možná i odkázal na ten pořad, že tam jsem se tomu věnoval dlouhodobě, ale takové poznávací znamení u sebe nebo u někoho blízkého, nejsnadnější znamení je právě, že ten člověk změní v tom smyslu, že tam je ten syndrom Jekyll a Hyde, že se chvíli chová jako jedna osobnost a za chvíli jako druhá. Taky se tomu říká rozdvojená osobnost nebo nepřesně schizofrenie, že jo, se takhle projevuje. Takže to je asi jako nejsnáz poznatelný. Druhé je, že člověk, jak by se dalo říct, onemocní, nebo prostě o něco začne bolet, co ho nikdy nebolelo. Jako mě začala bolet ta hlava, žádný důvody, žádný příznaky, doktoři nic nezjistějí. Jo, prostě to bývá velmi častý případ, že ten dotyčný má nějaké zdravotní problémy, které se jeví jako nějaká nemoc a doktor mu řeknou, no jo, ale my jsme nic nezjistili. Vy jste zdravý, že jo. Někdy dokonce to jde až tak daleko, že mají tendenci opozorovat, podezírat ze simulantství, že jo. Takže to je takovej ten další
charakteristická věc. No a pak je teda věc to, že ten člověk má méně energie. Říkám zejména tak, jak to bylo popsáno před chvilkou, jo, že člověk dojde k nějaké události, což bývá nějaký otřes a podobně, a najednou cítí méně energie výrazně, tak je šance, tam je ten přisedlý. To může člověk poznat u sebe nebo u blízkých. Jo. Poměrně snadno se to poznává u dětí, protože ty dospělí mají přece jenom tendenci se, já nevím, přetvazovat nebo skrývat, ať už slabost nebo agresi, když to ty děti se projeví bezprostředně, takže tam je to vidět třeba okamžitě, že prostě se chovají nějak úplně jinak. Jo. Tam je to potom jako i markantní. Jak to poznám já, je trošku složitější, protože já se s tím lidem nedostávám do styku, mně přijde vždycky jenom fotografie. A já to jako co je teda markantní, je, když to tak je, ale bývá to opravdu často, že prostě když se na tu fotku podíváte, i když jste jako laik v tomto oboru, tak prostě z každého oka kouká jiná osobnost. Jo. Někdy ty máte pocit, že ten člověk vyloženě šilá a třeba ho znáte a ví, že nešilá. Ale je to vidět z fotky, jo. Normálně ne. No a potom se ptám, no, kamaráda nehmotného, když to, tak se zeptám a on mi to potvrdí, má přisedlíka, má parazitickou kvazibytost. Ta parazitická kvazibytost se opět dá poznat zase, je to do značné míry intuice, jo. Protože člověk něco vnímá intuicí a pak si tomu dává třeba i ten logický dosazení toho, co vidí, ale ty lidi, co mají ty parazitické kvazibytosti, nevím, jestli to vyjádřím úplně přesně, ale dá se jí, že vypadají tak jako zašedle nebo strhaně. Jo. Takže to jsou asi tak, byla otázka na mě, jak to poznávám já. Ale samozřejmě zdaleka nejsem jediný. Vím o jedné dívce, co byla na semináři někdy loni, a od té doby už jsem to naučila, odvedla už 100 přisedlíků. Takže to není to žádné nic abnormálního. Chce to jenom si věřit, že to půjde. Ale samozřejmě jako absolutně u všeho jsou lidi, co na to mají větší talent a jsou lidi, co ten talent takový nemají. Ale zase pro mě ještě to ukončím. Ale samozřejmě s dalším a dalším odváděním se to prostě zase vylepšuje. Že? Prostě když se, je to trénink. No. Jaký má pan Miroslav názor na rčení? Sáhla na mě smrt poslední dobou. Mnou projede něco, že se až oklepu a někdy se i hlasitě projevím. Naštěstí se mi to stává doma. Nemám na to názor. Já nevím. Nevím. Co to je sála smrt? No, že má člověk takový pocit, no, jako že se třeba oklepe, nebo prostě... Jo, ale tak to může být úplně cokoliv. No, ale nějak si nespomínám, že bych ten osobní pocit takhle měl. Jo. Takže nevím. Fakt nevím. Dobrý večer, chtěla bych se zeptat pana Zelenky, jestli odešlé duše mají pořád city, jestli cítí smutek z toho, že už tu třeba nejsou, nebo vztek a podobně. Děkuji a přeji krásný večer. Tam je nepřesný ten výraz odešlé duše, jo. Protože já nevím, jaký mají city odešlé duše, protože s těma se nikdy nebavím, že jo. Já se bavím s těma dušema, které ještě neodešly, jo. A ty samozřejmě mají právě ty
emoce v podstatě stejné, jako měli ke konci života. Že? To je právě ten omyl těch sebevrahů, kteří se těší, že všechno skončí a že se zbaví nějaké té emoční zátěže. Že? Když někdo má těžkou nemoc, bolesti, rakovinu a prostě nějak si pomůže na jako zemřít, no tak to tělo, kterého se zbaví, přestane bolet. Že jo? Ale když někdo páchá sebevraždu z nešťastné lásky, tak to má smůlu teda. Jo? Protože sice nemá tělo, ale nešťastná láska zůstala, protože ty emoce zůstaly. Ale samozřejmě potom odvedení přejdu do toho barda, kde tyhle ty pocity je opouštějí a tam si to probírají a je tam pro ně, pro všechny je tam taková velká úleva. Jo? Já vždycky těm přisedlíkům říkám, že takový pocit pohody a harmonie jako zažijou tady, tam teda, takže tady za života nezažili. Takže tam už je to potom lepší. Tam, jsou tam nahoře už spokojený. Dobrý den, jo, jsem v téhle problematice úplně neznalá a nová, ale 100% mám přisedlíka. Je možné se k vám nějak objednat? No, tak to se dostaneme k tomu tématu, o kterém jsem chtěl mluvit, takže já děkuji. Jo. Ke mně se nedá objednat, protože já, jak jsem říkal, to dělám pouze na dálku. To znamená, pokud někdo chce odvést přisedlíka, zaprvé, jo, doporučím, jako všem, udělejte si meditaci na odvedení přisedlíka. Nepodceňujte se, už se to povedlo hodně lidem. Když budete mít pocit, že teda se vám nepodařilo se zbavit přisedlíka, tak budete na moje stránky www.miroslav-zelenka.cz, ale stačí do vyhledávače zadat Miroslav Zelenka na první samopi moje stránky a tam je kontakt. A pod tím kontaktem je přesně uvedeno, jak máte postupovat, jak máte napsat tu žádost, jak tam dát foto. A je potřeba to dodržovat, protože nedodržování mě způsobí pravidelně velké komplikace v urgenci správného vyplnění. A to jsou takové drobnosti. Jo. Tam je napsáno, do předmětu uveďte příjmení a pak jméno. A lidi klidně napsou jméno a pak příjmení. No. Jsou takové drobnosti, ale komplikují život. Nebo tam to jméno neuvedou. Jo. Taky jsem dostal takové od ženy, o které jsem měl pocit, že je inteligentní a ona chtěla, abych se podělal na syna a nenapsala ani jeho jméno, ani neposlala fotku. Já bohužel zas tak jako skvělé jasnovidné schopnosti nemám. No. Tu fotku a to jméno samozřejmě potřebuji za prvé kvůli evidenci, protože to je potřeba, a za druhé kvůli tomu, abych se mohl napojit. Že? To neumím bez fotky a bez jména. Takže to bylo takto vysvětleno. Ale určitě... Ještě teda zdůrazním, že já to dělám jenom podle fotky. Jo? Já když se s někým potkám, tak to neumím, jo, teoreticky. Potřebuji fotku a lehnout si do klidu, že jo, do meditativního stavu a pak to dělat. Jo. Někdo, právě lidi si představují, že se ke mně objednají a já jim odvedu přisedlíka, tak to nefunguje a ani bych jako nebyl schopen to zvládnout. Tak, se hovoří, že... No. Jenom v tom kontaktu, jo, jsou přesně pokyny, jo, jak to napsat, jo, to je důležitý, protože pro usnadnění teda té mojí práce, jo. Já toho fakt mám dost, teďko nechci, aby to vypadalo, že si stěžuju nebo že se vytahuju, jo, ale není to tak dávno, co jsem měl 24, jo. Za den. Co, jako za den, Ježíš, no. Maria. No, taky jsem to nezvládl během jednoho dne, jo, ale prostě no, přišlo jich 24, jo. Ale to není normální, jo, to se pohybuje tak kolem 6-7 v průměru. I to je dost teda někdy.
Se hovoří, že čemu věnuješ pozornost, to se ti děje. Jaký máte na to názor? No tak tvrdí se to, no. Já myslím, že do určité míry ano, ale nevím, jestli to má jakou souvislost s přísedlíkama, nebo jako, jestli by to bralo bráno na mě, jo, že čemu se věnuju, no tak to bych musel mít 50 přísedlíků teď. Je, prostě ano, na co se člověk koncentruje, to se děje. Jo. Já bych neformuloval jenom se mi děje, ale se to děje. Že jo. Nic jiného, ničím jiným netvoříme, než tou koncentrací pozornosti na něco. Přisedlík je super termín, z mojí zkušenosti přisedlík nikdy sám od sebe neodejde bez pomoci, buď vlastní aktivitou přisednutého nebo terapeutem. Já si taky myslím, že ne, že neodejde. Jo. Ale nechci to zase takhle, ještě abych formuloval přesně. Neodejde nahoru, jo. Ale vím, že jsou ty případy, že si řekne, ale tenhle ten člověk by byl lepší nositel a že přeskočí. Jo. To se stát může, ale neodejde nahoru. Jo. To si myslím, že jako nefunguje. Vím o případech u těch přísedlíků opilců, že když ten člověk je na umření, že si řeknou, tady už ta moc energie nebude, takže někam přejdou. Vím o konkrétním případu, že blízkého okruhu. I když jsem teda tu informaci získal o 30 let později, když jsem se dověděl o přísedlicích. Jo, takže jsem v daném okamžiku nevěděl vůbec, že existují nějaký přísedlí duše, bohužel, protože bych býval mu mohl pomoct od přísedlíka opilce. Pěkný večer přejem. Já jsem počas meditace slyšela Jana, otevři oči, potřebuju vidět. Jako od přisedlíka asi. No, nejspíš jo. Ale on vidí. No, tak jako on, když je v těle, tak vidí očima toho dotyčného, že jo. To je hezký, to je zajímavý, no. No. Tam je totiž, protože jak dělám ty semináře, kde se to ty lidi učí, tam je zvláštní stupeň toho, jak ty lidi komunikují s tím přísedlíkem. Někteří ho vidí, že jo. Já je třeba nevidím, ale já si s nima povídám. Někdo je ani nevidí, ani nepovídá, ale odvede, jo, protože ten přísedlík ho slyší, že jo. Jak já říkám, komu já nejradši odvádím přísedlíka? Účastníkovi semináře. Protože ten přísedlík tam se účastnil, rozumíš? A on říká, jo, slyšel. Já všechno vím, jo, jo, dobrý, to nemusíme probírat. A jak moc aktuální musí být ta fotka? No, samozřejmě optimální je, když je aktuální, že jo? Ale podařilo se mi odvést přísedlíka opilce ze sestry jedné ženy a ta fotka byla stará 20 let. No. Lepší je fotka nějaká, nežli žádná, jo? Na napojení se. To jo, ale tak jako v dnešní době má člověk, že jo, foťák, tak se prostě vyblejskne a pošle, že jo, třeba, nebo... No to třeba v tomhle konkrétním případě to byl problém, protože... Ona žila v Anglii a sestra tady, no. Že jo? A teďko jí nemohla, říkala, vyfoť se, já ti chci nechat odvést přísedlíka opilce, jo. Takže, ale povedlo se to, jo. Bylo mi napsáno, že se to výrazně zlepšilo. Opilectví, jako. Což je ostatně na tom vždycky to nejdůležitější. Tak a tady jedna a ještě, z nejlepších... Jako ještě, že by... Samozřejmě je, jak jsem říkal, že to poznám podle těch očí, jo. Je dobré, aby bylo vidět do očí, že jo. To tam je napsáno v těch pokynech, jo, ale jenže zase, jo, to tam už ne,
já už to tak přestylizovávám furt ty pokyny, jo. Že jsem napsal, pošlete fotku, aby bylo vidět do očí. A lidi poslali jenom oči. Takže jsem musí napsat, pošlete fotku obličeje, aby bylo vidět do očí. Jo. Z začátku fotili, jak si z toho dělám legraci, tak byla fotka někoho někde u lesa na koni s černýma brejlema. Jo. A chci se zeptat, jestli má pan Zelenka zveřejněnou meditaci na očistu všech čaker. Jednou hovořil, že ji zveřejní. Ano, už dlouho. No, takže na miroslav-zelenka.cz. Je tam, ono se to jmenuje načištění všech sedmi čaker, myslím, že tak nějak to je. Je to nová meditace, ale je tam určitě, já nevím, od listopadu nebo tak nějak. Tak, tím vlastně také návštěvy v nemocnici a zařízení pro starých nemocných lidí, tam to asi naskáče jak blechy. No, jak říkám, no, tam doporučuju všem, když tam jdou, udělat si to ochranné vajíčko. No. Tím se tady dokončily teda dotazy. Máš nějaké, nebo ještě připomenout třeba lidem pravidelné meditace? No, docela bych rád, teda aspoň tu jednu, že jo, tu středeční, protože už jsme o tom dlouho nemluvili. Je to ta meditace ve středu o 9 nebo o 10, meditace na generátor lásky. No. Je to zase ke stažení, protože ta láska je tady potřeba pořád. No. To určitě, a obzvláště v dnešní, v posledních dnešní tady teda mezi prvním a druhým kolem, teda to opravdu člověk nechci na to téma vůbec jako skákat, ale opravdu to je neskutečný, co se děje, takže ta láska je opravdu teď potřeba. Všichni si nadávají. Jo, ale jak to je? A ten mainstream šílený. Taky s tím dělá, že jo? No jo, no. Já jenom vím o tom, jak bylo to shromáždění na podporu Pavla v Ostravě, jak o tom psali, jaká byla realita, jo. Ostravaci jsou pěkně naštvaný, protože z nich udělali blbce. A ty stále nebyl toho, ne? Ne, nebyl, ale od očitých svědků. Mm-hmm. Že to tady bylo naopak, než jak to prezentovala média. No, tak bylo tam daleko méně lidí a byli to samý Pražáci. A ještě někteří byli placený a takový. No. Nic zvláštního, nic nového pod sluncem. No, už aby to bylo za náma. Tak já nevím, jestli tam ještě něco máš. Já bych teda si dovolil ještě zopakovat. Já tam toho určitě mám mnoho, to bychom ještě mluvili asi hodinu, jo. Ale určitě bych rád zopakoval ještě ten seminář, jo. Protože se to blíží. Tak 17.2. až 19.2. víkendový seminář v Hradešíně. Je to seminář, který bude se převážně věnovat zase těm přisedlíkům a parazitským kvazibytostem, protože hodně lidí, který právě odvedu toho přisedlíka nebo toho parazita, tak i mají zájem sami se v tom zdokonalit, aby případně mohli i sobě i blízkým jako pomáhat, takže je to docela to. Je to asi 60 km po dálnici D1 od Brna orientačně. Tak, začíná to v pátek, ale já myslím, že zbytečný, abych tady říkal přesně to, co je v těch informacích, že jo. Je tam samozřejmě telefon a mail, na kterém je možné se přihlásit. Já nevím, jak jsme na tom s časem, jak pospícháš, nebo... No tak čas máme, tak pokud ještě chceš pokračovat v tématu, tak určitě... Ne, já jenom tady, že bych projel ty věci, co tady mám určitě. Připravený, jestli tam najdu něco. Projeď něco... to a třeba se ještě tady ukážou nějaký dotazy. No. Jo, tady to je dotaz. Je možné, aby člověk měl přisednutou zvířecí duši nebo zvíře lidskou? Já si myslím, že ne, protože
ta frekvence vibrací neumožňuje, aby zvíře přisedlo do člověka nebo člověk do zvířete. Jinak jsem pár zvířátek dělal taky. A někdy to byl parazit, někdy. Jo. Potěšilo mě, že jsem nějakého pejska, který prostě najednou z ničeho nic nemohl chodit. A pak jsem dostal za měsíc. Už vyskočil i na gauč. Celá rodina měla radost. No. Takže i ty zvířata vnímají přisedlíky. I stromy teda. Takový to nejobvyklejší. Při meditacích se mi nedaří v nádechu om. Jo, to. No, takže to se dělá mentálně, že jo. Je, no, tak tohle už jsou otázky. Jestli je vhodná regresní terapie, no tak právě často se mi stává, že prostě sice zjistím přiselíka nebo parazita, ale nevím, jak bych to přesně řekl, intuičně mám pocit, že to není příčina těch potíží, pak je asi vhodné jako ta regresní terapie. No. Jak se dá poznat, když se ke mně přišel přisedlík nebo by byla stvořena parazitická kvazibytost? No, na to se mi lidi dost často ptají, ale já to většinou nepoznám, pokud to nevyplyne z komunikace s přisedlíkem, s parazitem, ne, ale je to jednoduchý, dochází k změně té osobnosti, nebo kdy vznikly ty, nebo od které doby se datují ty potíže. Proč a podle čeho si mě přisedlík vybral? No, jaké bývají vztahy přisedlíka svému nositeli? No, někdy to bývají ty vztahy v tom příbuzenství, že jo? Někdy si ještě chtěli jako užít toho, té rodiny nebo něco takového, anebo si vybírají podle teda podobných těch osobních charakteristiky. Nebo opelci si vybírají opelce, aby si užili. Tady někdo psal, že je začátečník a nevidí při meditaci barvy ani necítí energie. Já jsem taky neviděl a necítil, ale to, že ty barvy a energie nevidíme, necítíme, ještě neznamená, že nefungují. Jo? No, běžná věc, jak mohu někomu posílat lásku, protože to se doporučuje, že jo, zejména u všech těch vztahů, když můj vztah se k němu spíše podobá nenávisti. No. Meditace na srdeční čakry a pracovat na sobě. No. No, co s tím jinak? Je možné sám sobě stvořit parazitskou kvazibytost? Tak teoreticky možné to je, ale je to velmi nepravděpodobné, protože to nestačí říct, já jsem blbec nebo něco takového. Tam opravdu je potřeba pocítit silnou nenávist k té druhé osobě nebo i k sobě, aby to vzniklo. Ale vyloučit se to úplně nedá, protože jsou lidé, kteří jsou schopni se nenávidět. Jo. Jestli si člověk může odvést přisedlíka či parazita, o tom už jsem mluvil, je to možné, že jo. Otázka je, energie srdeční čakry opravdu tak silná, jak se o ní mluví. Moje odpověď je ještě daleko silnější, než si myslíme. No, tak já myslím, že to asi jsem probral takový ty... Bylo by fajn, kdyby pan Zelenka udělal meditaci pro amatéry, nevyznám se v čakrách. No jo, ale... jako, já neumím si představit, jak by ta meditace pro amatéry měla vypadat, jo. Ale jako kdyby tam během té meditace byla půlhodinová teorie o tom, co to jsou čakry. No, ale na to můžu fakt doporučit snadnou věc. Zadejte si do Google
čakry a vyjede vám tolik informací, že i včetně barev a umístění v těle a jejich názvů, který já si sám ani nepamatuju, teda ty ze sanskrtu asi jenom pamatuju. Jako jo, vím, který jsou nějak, ale... Takže to si myslím, že je daleko jednodušší si udělat informaci o čakrách. Ale zajímavá věc je, kterou jsem tady ještě neříkal, to je asi taky dobrý, že jsme na to došli, že oni ty meditace někdy fungují, i když člověk nic neví. Jo? Protože třeba u dětí ty meditace fakt fungují. Jo? A osvědčeno u dvouletých, tříletých, kde pomalu ani nemá význam, aby jsem vysvětloval, co je to čakra. Jo? Ale prostě to funguje. Moje teorie teda je, kterou jsem vždycky, když něco zjistím, že funguje, tak se snažím zjistit jak a proč, jo? Že prostě ty meditace někdy jdou přímo k duši. Jo? A v některých případech takových těch materialistů a nevěrců, tak je někdy lepší, když usnou. Jo? Když usnou a pouštějí si tu meditaci, jo? Protože není tam ta zábrana, a co to je za nesmysl, a proč tady by měla být červená barva, jo? Je tam ten takzvaný v uvozovkách rozum, to rozebírá a kalkuluje, jo? A tohle nemůže fungovat a tak. Tak když se tato bariéra odejde, ostatně na tom bylo učení se jazyku, já nevím, se to jmenovalo subliminál nebo tak nějak, že jo? Že se učili jazyky tím, že člověk to pustil při usínání nebo po usínání. No, to usínání já vím, že to je problém. No, ještě snad se k tomu někdy dostanu, ale já furt se mi to nedaří. Ta meditace na to usínání, ale já o tom mluvím, že právě proto, aby se lidi nebyli smutní, že usínají, protože to neznamená, že ta meditace nefunguje. Jo? Samozřejmě. Jsou meditace a meditace. Že jo? Když si pustím léčebnou meditaci nebo meditaci na srdeční čakru a při ní usnu, tak se tolik neděje. Ale pokud někomu chci vyčistit parazita, udělat mu ten výbuch, no tak když usnu, tak se to asi nepovede. No. Je možné, že v bytě máme otevřený nějaký průchod, cítíme různé energie, které zde nemají být. Je možné, že jsou to potenciální přisedlíci, co s tím poradíte, prosím? Jo, děkuju za dotaz, protože jsem se nevěnoval jednomu fenoménu, který existuje. A ten fenomén se jmenuje usedlík. A to je duše, která neodešla nahoru a zůstala tady, ale nepřisedla se k člověku a je na nějaké usedlosti. Jo. Často to bývá na těch hradech a podobně, ale bývá to i v bytech a nebo v rodinných domcích. Relativně častý případ je, když teda ten dotyčný, byl to jeho rodinný domek a on tam umřel a nechce odejít, protože na tom pí a teďko někdy má i tendenci škodit, jo? Protože oni si to drze představují jinak, než jemu se to líbilo. Že jo? Teď mu to tam předělávají, tak někdy docela jako se snaží to kazit. A pak je dobré, ta meditace na odvedení usedlíka je úplně stejná jako na odvedení přisedlíka. Jo? A jsou nemovitosti, které se nedaří prodat, jo? Až tedy, když se odvede usedlík. Dělal jsem případ, kdy mi psala nějaká žena, že prostě 20 let nejsou schopni podat nějaký pozemek. Že už ani když tam dali cenu, že vždycky někdo přijde, řekne dobrý a ne, nic se nestane. Odved se mu sedlíka a do měsíce to bylo prodaný. 20 let se to nedařilo prodat, jo. Ale to je údajně je to i známá věc, ne snad přímo v této podobě, takhle, jako, ale že to znají ty makléři.
To já jsem měl takhle dva takový případy a bylo to taky zajímavý, ale taky jsem měl případ, který byl trošku jiný, a to, že kamarád vlastně zdědil dům a ten dům byl prostě, nebyl úplně v dobrém stavu a on chtěl rekonstruovat, ale prostě x let a vůbec se k tomu jako neměl, ale vždycky, když jakoby odešel, když byl někde, tak vždycky říkal, jo, až přijdu domů, tak prostě zavolám a tomu, tomu a vždycky přišel domů a prostě, no, to nemá smysl dělat, to nebudu prostě a neměl. A vlastně byl to ten, od koho zvěděl. Ano, a ten vždycky prostě začal působit v tom jeho poli a ne, prostě ten usedlík se hrozně bránil tomu, aby se to tam jako měnilo nějak, aby se to rekonstruovalo. A když jsem pak vlastně odvedl, tak od té doby najednou, že už tam měl zedníky a že už tam měl. A to bylo opravdu i to, že měl třeba koupelnu, kde vůbec nebyly dlaždičky, kde byl jenom beton. Prostě bylo to opravdu, že jsme vůbec nechápali, jako jak v tom může žít, když na to měl peníze. A pak právě zmínil mimo jiné, že vždycky má chuť to rekonstruovat, když tam není. A já jsem si říkal, aha. No. Takže může být samozřejmě více těch věcí. Nejenom ten prodej, ale samozřejmě i nějaká podstatná změna v té nemovitosti, může to i být tímto samozřejmě, nemusí no, vždycky, ale... Nechtějí ty změny, no. A co si pan Zelenka myslí o Solvegyho frekvencích a používá je pro své meditace? Ale tak já si myslím asi to, co jsem se dočetl o nich, jo. Ale já mám svoje meditace nahrané, že jo, protože já jsem si je skládal i sám nahrával. Ale mám, protože na té Yamaze lze nastavit tu frekvenci, takže ji mám nastavenou a teďko teda bych plácnul, že to z hlavy nevím, já nevím teďko, jestli 432 je ta správná, 440 je obvyklá, nevím, tak nějak to je. Takže, je to tak, ano. No, takže to mám nastavený na tuhle frekvenci a v tom mám ty meditace nahrané, téhle frekvenci, jo. To jsem si dal záležet. No tak jo, tak pokud byste chtěli jakýkoliv meditace nebo třeba i ty Mírovo semináře, tak všechno najdete na jeho stránkách. No a já si myslím, že jsme to dneska teda, že bylo dost dotazů, za což tedy divákům rozhodně děkujeme. Budeme i rádi, když budete psát komentáře, kdybyste třeba chtěli i třeba Mírovi, že byste chtěli nějaký téma po něm, třeba na příště nebo tak, určitě můžete napsat, budeme rádi, když budete psát komentáře pod videa, protože to samozřejmě zvyšuje poté dosah vlastně videa a více lidí se o tom dozví a myslím si, že v zájmu nás všech je, aby se co nejvíc lidí dozvědělo o tom, že existují takovéto bytosti, protože kolik lidí udělá rozhodnutí, kolik lidí prostě udělá tolik věcí, kolik by nemuselo, jenom kdyby právě věděli o tom, že existují. A těch nemocí, co by nemuseli mít. No, ale to jsou i věci, které opravdu se potom i, což tady nechci nějak dále rozebírat, ale dostanou se i do spárů prostě doktorů, aniž by úplně nemuseli, jo. Takže neříkám, že každý problém je způsobený přísedlíkem, určitě ne, ale opravdu jsem zažil tolik situací, kdy ten člověk měl nějaký problém, nebo i já sám, jo, že se mi najednou hůř dýchalo, prostě bušilo mi srdce, říkal jsem si, Ježíšmarja, co se to děje, a nakonec to byla prostě entita, kterou po odvedení, jako kdyby lusknutím prstu všechno zmizelo, a říkal jsem si tak, a teď o tom nevědět, tak opravdu dám tomu pár hodin a pak už spěchám prostě na pohotovost. A takže určitě je dobrý, aby se to dostalo k více lidem. No. A to ještě teda si nezmínil taky jednu kategorii, a to jsou psychiatři, že jo? Tak. Protože když má člověk přisedlíka, tak skončí u psychiatrů, že jo? A ty mu okamžitě napíšou antidepresiva, prášky, které mu nepomůžou, a ještě mu zničí všechno ostatní, že jo? To je dost častý, no. Je možné chytit přisedlíka v kostele. Kdekoliv. Kdekoliv, no, ale já myslím, že v kostele se ty přisedlíci moc nezdržou. To je to samé, jako se mi někdo ptal nebo častěji, co si jako na hřbitově, no. Co by tam ten přisedlík dělal. Ale tam v tom kostele jenom... tam jako šance je větší, že jo. Tam se najdou ty lidi, že jo. Jako to množství lidí tam bývá jako shromážděno. Teďko, jestli se modlej upřímně,
tak se mohou i otevřít, že jo, můžou se dostat do toho rozšířeného stavu vědomí za předpokladu, že to tam je trošku, některé ty kostely asi moc k tomuhle nesloužejí, jo, ale některých, protože jsou postavený často na těch energetických místech, jo, tak tam člověk může se rozšířit to vědomí a pak hold se může otevřít, no, takže. No, ale často, nevím o někom. Téměř vždy. Co? Že téměř vždy jsou postaveny na silových místech. No, jasně, no. To znamená, že v domě se může usedlík zdržovat třeba i jen v jednom pokoji, v jednom místě? Ano, bývá to. No. Samozřejmě. Dost často to bývá v dětském pokoji. A to dítě tam potom odmítá spát a utíká spát k rodičům, takže se rodiče nevyspějí. To už nemluvím o další fikce, co se jim nebude dařit, asi když tam umí dítě mezi sebou. Ale takže jo, stává se to často. No. A ty děti je opravdu jako vidějí. Jo. Teď jsem nedávno odváděl úsedlíka a ta maminka mi napsala asi za dva dny, že dítě říkalo, bubák není. No jasně, no protože právě jak říkáš, no ty děti tam nemají prostě tu logiku nebo prostě takový to Ježíšmarja. Že bubák neexistuje. Že to přesně tak, no. Ale já třeba jsem to takhle, když třeba ke mně chodili lidi ještě na kurzy třeba, tak samozřejmě přišli a mohli tam něco zanechat po sobě. A já jsem to, když je člověk fakt citlivý, tak jsem to prostě poznal tak, že jsem jako seděl jsem u počítače, teď lidi třeba odešli, já jsem seděl, říkal jsem, tyjo, necítím se dobře, jsem takovej unavený, podrážděný, a to bude asi přisedlík. No a šel jsem na balkon, že si dám jako cigaretu a ve chvíli, když jsem vešel na balkon, tak se mi ulevilo. A říkám, dobrý, tak to nebude přisedlík. A zase jsem se vrátil a zase mi bylo blbě. Takže jsem vlastně věděl, že se nachází v tom prostoru. Jo? A že vlastně... nechtěl na balkon, tam byla zima. Nechtěl, byla tam zima a asi to byl nekuřák, takže nechtěl to dejchat. Ale jenom jsem chtěl říct, že fakt to může mít člověk i tu citlivost, že třeba vejde do jedné specifické místnosti, kde se třeba i stalo něco špatného třeba v minulosti, že jo? Protože ta historie těch bytů a to jsem třeba teď nedávno přidal na tabulky vlastně u toho kivadla vlastně to historické zatížení toho prostoru, jo, kdy taky jsou prostě domy, byty, které jsou x let starý, nebo předtím tam stálo, že jo, to Bůh ví co. Takže pokud třeba máte nějakou místnost, kde se cítíte nepohodlně a třeba i já jsem to často i jako poznával s tím způsobem, že mám jako pocit, že nejsem sám. Jo, je to i takový jako to, co lidi říkají o těch jako duch, tak prostě tam sedíte a říkáte si, tyjo, jako by se na mě někdo koukal, nebo se najednou z ničeho nic podíváte do prostoru a jako je to takový, ale to už potom je o té citlivosti, ale každopádně ty meditace jsou prostě zadarmo, každý si to může udělat. Myslím, že pro jistotu si to udělejte, ty meditace. Ale ono to nemusí být vždycky, že tam je jenom úsedlík. Oni tam opravdu může být za tu dobu, jako třeba v takových nemocnicích a takových. Jo. No, jsou tam nahromaděny ty negativní energie, takže doporučuji právě i doma si udělat nahromadit negativní energie v rodinném prostředí. Není zas tak složitý proces. Jo. Takže doporučuji občas si udělat tu meditaci na to čištění obývaných prostor. To vyčistit to tam, ono to pak pomáhá. Dobrá, tak jo, tak já ti moc děkuji za dnešní rozhovor a za tvoje dnešní odpovídání na dotazy lidí. No a budu se samozřejmě těšit opět za 14 dní tedy na viděnou, takže pokud chceš, můžeš se doloučit s diváky. Já jenom bych navázal na to, co jsi říkal, Určitě. Že to je zajímavé, kdyby lidi měli nějaký námět na téma, kterému bych se měl věnovat. Jo. To by bylo super, protože samozřejmě my chceme mít témata, které budou diváky zajímat. Takže pokud byste chtěli, napište pod toto video do komentářů, na jaké téma byste chtěli. Třeba, když tam bude 5 témat, tak budeme mít témata na 5 příštích vysílání. Takže určitě já taky, ale nemůžu zaručit, že na každý téma umím. Jo, tak ano, samozřejmě, aby to bylo téma, který třeba... Ale to potom se rozhodneme, jestli na to Míra bude mít co říct nebo tak. A volby bych vynechal. Určitě, politický témata bych sem vůbec netahal. Dobře, tak já se rozloučím, nashledanou, dobrou noc. Tak jo, měj se krásně. No a já vám děkuji za dnešní dotazy, také vám samozřejmě děkuji, že jste
se ptali, že se na nás koukáte, že třeba lajkujete, sdílíte a hlavně, že tedy komentujete, budeme moc rádi, když nám budete dávat komentáře pod naše videa, pod jakýkoliv videa, stačí jenom smajlík, zkrátka počet komentářů je dneska velice důležitý, proto vlastně se na to hraje díky tomu algoritmu a pokud chcete, aby se naše videa dostávaly více a více k lidem, tak určitě komentujte, budeme moc rádi. No a pokud byste chtěli, můžete se klidně přihlásit do naší členské sekce, kde máme různá videa, kde máme různé rozhovory, je tam asi přes 80 videí, je tam vlastně exkluzivní obsah, který můžete získat za 124,90 Kč měsíčně, takže je to taková opravdu symbolická cena, kterou nás nejenom podpoříte, ale zároveň získáte i obrovské množství obsahu navíc. No a pokud byste chtěli se třeba naučit odvádět přesedlíky nebo i spoustu jiných dalších věcí pomocí kyvadla, pokud vás zajímá kyvadlo, tak se můžete podívat na web jak se čistit kyvadlem.cz, kde mám 4denní kurzy, je tam přes 32 hodin teorie, takže obrovské množství tabulek, návodů, můžete si udělat jenom jeden díl, druhý díl, třetí, čtvrtý, můžete si udělat všechny 4, rozhodně ne na přeskáčku, ale pokud byste měli zájem, tak určitě se tam můžete podívat, třeba vás to zaujme a naučíte se tuto úžasnou metodu SCPR. No a jinak tedy já vám přeji, abyste se měli tedy krásně a zase někdy příště na viděnou.